Pěkně, no. Jo. Ale však teď můžeme dát to kasino za triple money. Kasino mě nebaví. Jo, no, to bychom mohli. Ale no. Počkej, kolik nás to zostane? Tu budeme možná 3 nebo 4, když teď do Luciferka jde. Nevím, jak Marbor s Luciferkou. Já se toho hají. Takže mi jde hají. Jo, jo. Okay. Takže jsme zůstali kdo? Rádek, Ríša, já, Kačer, to jsme 4, no? A Tomin ještě, to je 5. Mm. A neskôr ještě Jamal teda, keď ještě pojede ovšem. Tohle baví Jamal. Jo, jo, Jamal se už loguje, takže jo, tím pádom jsme 6. No. Tak jo, jak to zkouším, jak to lívnem. Dáme to na free mode. Já vás posluji. Tak jo, hele, tak dobrou noc. Dobrou. Dobrou. Čau, čau. Dobrou. Přijď zás, přijďte zás. Díky, čus, čus. Čau. Čes, čes. Jo, jo, oni jsou páreček s Marborem. Oni jsou pár s tím Marborem. Oni už mají děcko. Její kluk. Nebo manžel. Já už to spouštím, já jen čekám. Ty buď rád, Ráďo, že si to nebyl možno hoďku dozadu, když mali ten tuning zraz. No. Nebo byl tady? Jo, tak no. Klasika. Ale nás tady bylo 20, viď? To ale no, víš, rekord, to je tak, no. No to je nejvyšší. Z toho věc jsme ani nepovedla. Jo, pohodě. Už to taky tady drtíme od sebe. I Marek je tady, len ten je totálně mutlej. Hmm. Nechápu proč. Ale a Radio a Jura ještě hrává, nebo ne? Nevím, já se tebe tam vím, že vy dva chodili jste cvičit a teď, takže či nevíš něco o něm, bo aj jemu jsem chtěl ponknout tady tuhle crew, ale nemohl jsem mu napsat. No. Ježíš, mě to načítá. Jo, já čekám, až to načítá. Tak Jamale, šup, čekáme. Jo, načítám. Tiger, jsi to zakládal, máš něco založení, jo? To mal právě, že ten, ne, založit ohledom toho, ale to nevím ani pod čím je, asi pod deadmatchmi, ne? Ale myslíš, že adversary mod, co? Já to tady projedu, adversary. Jo, hele, Diamond je... Entourage je úžasný mod, ale na to potřebuje víc lidí. Každá kulka se počítá, že tam máme jenom jednu ránu. Jo, 3 kretry, no. A 4 až 8 hráčů, no. Dobrá, tak to dvě založit. Diamond. Mě už to načítá jakoby na zakládání, akorát mě to furt načítá. No. Černý humor. Ale mě to připojilo k někomu, takže já to seru a jestli to někdo zavodí. Já už to mám. Diamond Special, Trading Places. Ale tak dáme Every Colored Bounce. A... Vidím, že Ríša už byl první teda, no. Tak všichni na Ríšu teda. Já mám rychlej počítač, rychlej internet, no. Já už jsem akurát pozýval prvního Tomina, no, ale... Neviděl jsem tam zvyšek, no. Všichni friendly, všichni crew. Tak jdeme na to. To jest to bude líbit Kačerovi, tady budeš mít to, tady máš jenom jeden rány. Jo, jo. Budeš mít nějaký jednoraný něco, ale... A Kačer má rád čilečky, takže... Mám jít na vás? Jo, jo, joiní. Na mě a Tigra na Jamala. Ráďo, ještě si hoď potom Kaju, bo vidím, že zase máš Igen. Tak nevím, u tebe mi ukazuje, že máš to? Igen, jako nastavený. A set active. Dobre, a ešte to pak všimi, Ríša pozýval, nebo ja som ťa pozval, ten neviem. Jo, no. Crew membery, friendy. Teď?
Možná dvojitý invite teď dostaneš. Domina, Kačera, Jamala. Mikey nepůjde asi. On len teď joinu. A však po prípade chod sa home a joini na mňa nebo na Rishu. Jo no. Sexy přízrak je online. Ale on mi psal, že nejde, že on pomáhal starému kamarádovi s prachama. Okej. Nějaký speed, 1808. Jo, to je nějaký týpek, to je jenom takový zase, to je z dřívějška, co jsem předával do crew, ale na Discordu není. Zase jsem ani nikde nehrál. No tak jo. No čo rád, jo? To je zvláštní, my tě tady ale nevidíme. No hlavně já tě asi nemám člověče, ještě asi ani v přátelích, ale takový pocit. Jo, mám. Což invite lay, no. No, nový update, tri peníze slevy, bonusy v GTAčku, také. Mr. Vajdy. Ježišmáte. No. Se podívám, trikrát GTA RP New Community Series Jobs budou. Drift Racy, Drag Racy budou dvakrát GTA RPčka. Rockstar Created Land Race a IC Classic Races. Takže jen závody, no. Mm-hmm. Takže zase něco na vydělávání peněz. To je tady je něco jak Gun Game. LS Car Meet, dvakrát Reputation Point. Když tohle spadne. Annie, Dinka. Takže já to zapnu. Groty. Akurát to grotičko bude teď tam. Kairin, to asi u toho, ne? U Simeona? Či? Ježiš, co to je? Zrýšel jsem v týmu, nice. Atomin je tu s náma. Tak ne. Já jsem nechal vlčákovo. Tak to 42 po jednom. Není nás tu tolik asi lidí, tak... Jamal má... Jeden 3 a 3? Ne, však dobrý. Ráďa s Tominem, Jamal s Kačerem a já s Ríšou. Okay. Takže ready a dám se zabíjet. Ready a dám se zabíjet. Tady vlčáty jdou, vole. A nebo... Ani ne, jo. A je, ono... Počkej, my jsme v pěti, že to chce třetího do toho, třetího do týmu. No tak už musíme po třech, že jo? Tak jeden se musí rozdělit, no. Erka jeden musí být do týmu tři, no. Tak já se připoju do toho, do třetího dobrovolně, jo. Teď by to mělo jít, no. Tak teď to půjde. Ale počkej, bo tady teď... tak to jsme 3-1-1, nebo tak nějak. Super. Tak to bude zajímavý, ne? Tak má to co to bude? Zabíjení. Přímo v kasinu a prostě se budeme zabíjet, ne? Jako gun game. Jo. Tak. Já to neumím. Na jednu ránu. Čak normálna střílečka. Čo ty máš rád? No. Míša mi oddělá. Aha, dostal jsem do hlavy. Na piči. No, tak mi to musí teďka zvládnout sami. Mhm. Jeho lidi dělá lepší. To je dobře. Ty vole. Když jako pask. Natočilo. Yes. Mě to natočilo špatně. Kde jste dobí cíle? Ach jo. Tak nic, no. Tak už je jenom Ríša a Radek. A každý úplně jinde.
Tě je jedna ve jedno, no. No, ale každý je úplně jinde. No, ale už ho vidím. Jeden náboj máš. Máš jenom jeden náboj, pak přebíjíš. Víš, je dobrý, ty vole. Jo, Radio, máš ho vedle sebe. Je to tam. No, protože máš jenom tu ránu. Aha. Víš, a první... Nelinký. Jo, já jsem s Tominem. To náhoda, jo. Kačer s Jamalem, Radio a Ríša, okej. Okay. No hej, lebo vy dva jste přežili, no. Ríša nás tu vymrdil všechny, ty vole. Když se zbaperou, tak přesně. A já jsem ho vůbec neviděl, víš co? On mě dal na jenom tečku ze záru, ty vole. To nedávej, ale. To bude sebevražda. To si radši jdi, to pak jdi spát a poradně se vyspí a máš covid. Jestli nestáváš do práce zase. To je, jsi nějaký výstřely? Aha. Ty vole. Počas mě, ubral jsi mě v tom, že mi zbyl. Jo. Já jsem tě trefil toho nejdřív pistoli a pak jakoby rukou. Já ne, jak to? Ale kočičárna, ale. Ne, pak si kačere. Umři. Kde jste? No kde pak je kačer? Tak ono jako teoreticky s tou pilovodou brokovnici by to mohlo být do jedné rány, hele, zkus to. Tohle, jak se minuli. Tak šel jsem ještě vidím, ty smrde. No, pasi jsi mi zjevil, ono, když jdeš blíž, tak pak na mapce se to ukáže. Já to problikne, no. Jakoby, a jestli si vystřelil, tak to ukáže ještě o to, jakoby to ti ukáže po celý mapě, pak, kde seš. To vlastně. Já ho neviděl. Kde je? Jo, pěkně to mine. Ale držel jsem se dlouho. A jo, já jsem ani nevěděl, kde seš, bo to je pěkný bludisko tohle. Ano. No ale dobrý. Ríša Jamal dal. Ale jedno kolo jsem vyhrál navzdory očekávání. Ríša je třetí, jo. Na hoďacky jsem trafil Ríšu, no. Ale sranda, že jsem ti dal dva hity. Já jsem si střelil, ale nevěděl. To si musíš asi trefit do hlavy, abys si dal jedničku. No však já právě, taky, víš, jsem trefil. No já Ríšu jsem trefil, ale... Jo, to jsem já. A ty jsi mě trefil do těla, no? Ty vole. Do prdele. Jo, mal. Ty hajzle. Jo, málem měl. Málem. Opa. Někdo je moc akční nám tady na mě. Jak to, když ti dával já tohle? Tak kde je hajzl? Tak ještě Ráďu musíme najít teda. Tak když to myslím, že čeru humorem, no to nemyslím, jako že dávám. Já vím, že jsem hajzl, to mi říká, ne musíš. Jo, ze strany by to myslím, ale... Ty jsi tam dobrý, ty vole.
nevím, já mám takové podezření, že možná ho někde vidím na mapě, ale to je asi pičovina. A červená tečka, co? No. A do piči! Tak to mi dal pěknou jedničku. Jo, a jako poje druhej. Bacha jo, bacha to mine. Aha, no. Zdravé, pánové. Na zdravěky, joiní na nás. Jojky, pojď si znamenat kasínu. Pojď kasínu. S čilečku, kasínu. Jo no. Sačíváte? Jo jo. Už nemáte ten Porsche srát? To už jsme měli, bylo tady 20 hráčů. 22. Jo, já jsem začetl teď. Pojď to mi ne, pojď. Tebe tam běhá kolem dokola, vat. Ty krásu, 44 tisíc, ty pičo, pěkně. Já si zabil, no. No jo, no. Já jsem jenom vyběh a dostal jsem pak tu hlavu. Já jsem asi na pátém místě, díka. Čtvrtým, ne, vole. Ríša je poslední. Jak to? Když jsem nám vykurvil všechny v jednom kole. A dostal si počítá jenom na tohleto kolo. No. Na třetím místě, a to že hru sám. Mm. 5-2. Mm. Ty bláho, no. Tak co dáme? Diamond kill kvata? Třeba. Jsou dva týmy a máš simult nepřátelského Juggernauta, který má rotaček. No však může se stát, že budeš. No. Mhm. A dva týmy. Já se přidám, ale... A za jak rychle se to přidáš? Podle toho, jak rychle se to stihne zapnout. Na záchodě nejsem. Jak ho vidím už online, tak ho pozývám. Já ještě nejsem, teprve jsem v tom základu. Tak nevím, mě ukazuje, že jsi online, len je pravda, že ještě level ti neukazuje. No ještě ne, no. Co se mi zapnul home? Tady je tam košky MG, mašketa, sliperka. No, pojď, vtipkuj. Jo. Boj, nechceš jako... Jak jako 7. Babičko, ne? 7. Proč tu každý najednou je alien, ty vole? Tomin je alien, Jojky je alien. No, to je jaká infestace. Už jsem tam? Jo, joinuješ tam. A dáme to na dva týmy, to bylo nějak to rozumné. A jo. 6 lidí. Počkej, 2, 4, 6, 7 lidí to bude, takže... 4 versus 3. Keď na dva týmy. Co je tohle to? Tak chlapci, já vlastně jinak... Co? Musíš vždycky s každou zbraň, vždycky dostaneš jednu zbraň, musíš s nima několikrát zabít, pak dostaneš lepší, lepší. Tak můžeš, jo, můžeš spoustit. Já si jako počítám do celého týmu. Jamal, Kačer, Ríša. No, to mám pohledat. Jojky, Raďa, Tomine. Joj. Hej, no ale žádné také lidi, férovost. Já jsem zjistil, že jsem měl špatně nastavený mikrofon, dobré. Tady povídám pro sebe, jaký purple tým, oranžadový tým. Tak daj ready. Nebo máš v ready. To je naštvaný konstrukční dělnice. Hmm.
Ne, teoreticky, když si stoupnem na sebe, tak uděláme ukrajinskou vlajku. Zase dáme na... Jo, už jsem si velký, že dáme na pěst. Rory Lugano, pěkný. Rory Lugano. První, no. Já mám tmu. Ja, fuckery! Děkám, tady sleduje hvězdnou bránu. Čítaš ty. S tom jiným jsem se tam dal navzájem. To je jiná kanonáda toto. Jo, vlastně, však to je Team Deathmatch vlastně, tak to jo. Tak to je týmově, no. Dobro. Tuhle zbraň mi do ruky nedávej. Bacha. Jde tam. Umři. Au. Jo, úplně, WTF, kdo to střílí? Jo, šia, tady končí zabava. Dostal teď all combat angry. A to střílí tak rychle? Ale pomalu to nabíjí. Piči. Jo, ty dostanou, vole. Já nechci umírat. Ty jo. Jamal se rozjel. Au, dostal jsem. Dej mu kulomet. Jdem, teda. Káčere. A to, ne. To odbouchává. To je Logan, musíš trafit pod nohy dotyčný. Ty vole, mušketa, no. Vy myslíte, že existovala i hrušketa? Jak možný. Piči! To odpalo tam, odpalo. Ne! Ty vole, jde si vás ten oba do háje. Počkej, jak to, že ta mušketa má takovou šupu? No ne? Snipa. Hello there. Snipu. Jau, ty kokso, takovou tečku, to jsem zaměnil. To pič. Proč to s tým pom nechtělo dávat R-ko? Kurva. Piči, tak to bude zajímavý tečku. Je, yeah, konečně. Ja, fuckery! A kdo dostal? A nebo je ve ní za fuckery jsou, tak můžu koupit na to obrůže. Takže štítu vedlo. Opa. Nemám šanci. Dobrý? Já chci taky hrušketu. Hrušketu. Ale to není možné, že já mu nevím dát R-ko s to snipou do prdele. Konečně, hele. To ani nejde, ne? Dát do snipou R-ku. A ta mušketa jako ona, ne to? Aha, já si myslel, že tam už je ten jednu round, když máš jako dostávat silnější zbraně. Do hlavy dáš jedině možno tak. Já jsem mu dal dozad a trkl jsem ho na jednu. Nevím komu teď. Taky jsem se tomu divil. Já nějak hořím, nebo co se to děje? Teď ti dovolat bacha. Cipni. Ráďo. Za snipou to bude zajímavý do prdele je sundovat. Jo, pěkně říš, hej, jo, jak to? Hej, teď jsem to fakt viděl, že mi se do něho stříleli a měl totálně úplně jako v piči, jako, že co se děje. Já dostal do prdele. Ty vole. Pěkně. Díky. Jsi za celého jednoho. Tak toto bude teď zajímavý. Pojďte kluci na ránu. Ne, já nechci. Já chci pryč. Zbíl. Někdo dostal do mě pěstí. Já myslím, že dostáváš silnější, že pak máš raketomety. Ty vole, 9 kilo. Nice. Tam se dalo vybrat, jakoby sada těch zbraní, jsem vybral tohle. Nula, kurty a nula. Ale já jsem tež jako, a jo, já jsem dal taky nějaké kily. Jo, dal si, no. Dal si aj mě dokonce. Round 2. Get ready. A tady by byly dobré raketomety. No ty vole. No jako hele, není to moc prděl, protože to pak všude bouká, ty vole, tady to. A to nevadí. Aspoň šílené pořádně.
Tak. Dajme zase railgunama. Nebo jdeš prostě zpátky. A co teď? Hoši, takticky. Já teď první nejdu, jo? Je to nevadí, já se k mně po hlavě vrnu. Fiči. Já první nejdu, já tak dostal. Oh fuck me. Pěkně. Triple kill. No, že já jsem ale unavený z roboty, jo, takže... Já taky jsem utáhnej, já zvládám to. Já jsem minul. Jaj. Dostal, pěkně. Pěkně, Vicky. Au. Dobrý. Yes. Jak to, že byl za mnou? Tak. Těžký MGK, jsem těžký MGK. Au, to píště. Když si vemeš, tak to kasino je šťastí takové velký bludisko, ty vole. Právě no. Au! Ach jo. Jak to, odkáč? Nebo prostřih. Jak by tam někdo byl, ty vole. Já mu naběhnu. Já jsem ho. Ale to, už to není fér. Pěkně rád, jo? Proč dělat, ty vole? Jo, muškety teďko máme mít. A pič, co? Jak se čteká taky? Nechápem. Nechápem. Muškety jsou muškety, no. Muškáty, jo. Ta poprčí. Na nič mají muškety aj oni. Teď je to vyrovnané. Já na to nemám trpělivost. Ale kačere, když tě zabijí ty vole normálně na tom, tak máš trpělý, že? To ti nevadí, 6 hodin se killovat, to je smysl. Tak, tak. Co to ne, bylo za hovno? To, že tady se musíš zůstředit, že to je fakt jako hra. Poprčic, proč nejde herkovat vás ze snipe, vole. Tak já jsem byl klíče, no. Protože já nemám nové, to nebude. Ne, píša? Ne. Jo. Ty vole, jo. Ty vole. Ty jsi mi dal zabrať, kamaráde. Ty vole, jsi měl, ty vole, piko milimetr života, vole. Dostal tečku. Jo. Musím někdy dostat, vole. Tady. Au. Jo. Hej, myslíte, že když byly muškety, tak pak vznikly puškety? Dostal. Bacha, jiný se na zbraně. Jo, že máme brokovnice. Já sedím na pěsti. Tak pojďme na to. Mám malu boxera, ty vole. Tak pojďme na to. Nemu pěst. Jak se tady mlátí rukou? Ergen. To jedno, to je to. Aha. Musíš si získat, no. Tu zbraň. No, boxera musíš získat, tím, že ho zabiješ. Jo. Jak se ti to povedlo? Já mám tři. Aha, dobrý. Já nechápu, já jsem unavený jako svině a ty si nic netrefil. Ne, já jsem tě tam měl na mužce, trefil jsem, přijel jsem a ty si mě dal pěstí. Na kolik kol si to dal, Ríšo? Já nevím teďka, jestli to bylo. Až do rana. Na dvě nebo na tři. Asi já se zavadám ještě poslední a pak pofrčím. Ok, Jamale. Jaj. Podle mě tohle bude poslední už asi. Jo, jo, round 3. Takže... No jo, ne, vy jste unavený, man. No, já jsem to tady hojzlo. Přesně, to je dobře. Já nechci zazumřít jako první. Teď jsem šel já první. Pěkně.
Tyvo, teď to lítá. Ale aspoň se neumřel jako první. Ne, já se staknu. I'm stuck, bro. Ne, tady jsi špatná. Yes, konečně. Máš za to všechno. Chodí s tím panáčem. Což to je? Domino, však to si mal rovno pod nohama. Jo, pod bokmi jsme se navzájem. Jeee, yeah, bro! A já, oni už mají... Jo, to máme... Jo, to mám. Ty vole, to já to... To oni mají. Ano, minul. Ty vole, teď nás dávaj, bacha na ty kluci. Jen ti říkaj, že porazíme teď. Rančado. Ne, neporazíš. To se obratí. No, já jsem tebe slyšel, že já jsem si musím rozjet, takže. Píči. Yes. Jo. Hej, já jsem se obětoval ale... za tým a vy tam jste jak kokoti někde vzadu. Dostal tečku. Kde jsteš ty hajzle? Kde jsi ty hajzle? Hej ty vole, já vám střílím do hlavy a vám to nic nedělá. To pičo, no to přebíjí místo R-ka. Oh. Hej, já, hej, to nechápu prostě. Jak si myslíš, že tak jsem tě trefil na poslední náboj. Já ten muškát se mi moc nechce teda. Mm. Mimo muškátu a už tady je, vole. Ale to je tam. Ani není, ne? Tak ta hra. Teda mušketa, ketáčku. Je? Tak, to se snažíš. Teď už jako je. Víč je to, víč je fakt dobrý, ty vole. Ale tak ze zadu. Karý, to je to. Aho. Promiň, to... já musel. Aha. Jaký svíjan. Ty z nich, hala. Ne, prostě to, ne. Ale piče, to je sranda. Zajímavé, že všichni se baví, jenom Catcher se nebaví, ale když ho zabíjají na publiku nebo co, tak já si čistím bordel pod myší a mi dá ráno. Ani jednu nestřelím, jo. Jo, blokárna, dobrý. Já nechci. Ale ty staneš. Píči! Půjdeš, půjdeš. Au. Nice. To no, ty vole. Krása. Ukázali jsme dominanci. Ty píču, 96 tisíc. Služe! Jo, vole. 96 tisíc, ty píče. 96 tisíc RPček, když jsou větši hajsty, vole. Ale děkuju vám za hru. Mm-hmm. Taky, hele. A, určitě někdy příště zopakuju. Jo, určitě no. Budu si týden třeba můžem. Tam mám celý týden veget. Mm. Konečně. Mm. To bude vyrovnané aspoň. Jo, 26-10. Hm, pěkně jo. Jsem potahal. Taky spokojený. Já mám, mám 13 kilo. Aha. Jo. Má 9, to k tomu není zase takhle. Takže jsem úplně lemrá teďka. Kačka má 2 aspoň, tak to. Jo, jeden z nich jsem byl já. Co dáme teďkom? Ale... Hardest target? Nič, něco jiného je to dělat venku. A něco jiného je to dělat v místnosti. Jo? No teď já právě musím to improvizovat. Mě to právě nebaví, vole, furt vole se snipou, vole, 3 hodiny, furt ty vole na milimetry, vole, se prostě trefovat. Mě to nebaví, vole, to nuda, vole. Mm. Hardest target, co by to mohlo být? Kill other team hard target and protect. Jo, to je vlastně, že budeme, že někdo má jako VIPčko a ty ho máš zabít. No. Tak to bude easy raketometem. Otázka je, no tady nejsou žádný tam... volba zbraní, tak uvidím, co nám dá. Team balancing, target je 15 bodů, 3 kola. Všichni proti Tominovi, vole, on je 8000, tak co? Jo, jinak, no. Jestli dostaneme 4, tak mám potom toho Kajo.
Modern. Aha. Není problém. Tiger Catcher, Tak tady to možná bude lepší. Já tak to bude zajímavý. Tomin, Jojky, Ráďa. Když bude venku, tak je to dobrý. Kam mě to dá, tak to hraju. Kačerem, kačer ready. Ráďa taky. Jo, dobré. Enter, ready. Enter. Já nevím, tady. Enter to... nebo přejít na ready. Aby ti bylo řekl, takže nemá tak... David, co to bude pěkný, no. Teďkom. Teď jsem zvědavý. Tak je to venku, tak ne, není to venku, ne, je to vesnič. Ale s akačkám. Jde venku... kasino zase. Jo, však to je celý čas jenom kasino. Takže já jsem... A take out Tomin. Máte sejmout cizí cíl ideálně. Jak tam všichni kropí? Hej, to je ta kamrtka, ty voleško, nesmrtelný, nebo co? Jože? Píča jedna. Já byl rychlej. Jo, tady to kolo se rozpadlo, ne? Z něho vypadla zbraň. Raďa byl rychlejší, no, s tím Erkem. Já jsem nezmačkal, Erko. Právě že jo. Já jedině, ty jsi vlastně nabíh na mě. Já jsem nabíh a jenom jsem kliknul. Ty jsi můj trest, normálně. Hej lidi, kde jste? Já potřebuji pomoct. Hej, ale do vás střílím a on to dělá úplně hovno. Tak se potřebuje někde vyhydlovat. To bylo to, co je? Ty vole. Hej, já to nechápu, teď já do vás střílím a vám to hovno dělá. Jako, ale teď vážně. Sakra! Byla satisfied. Jak to ty vole vydával já? To je odvahy. Jojky, můžeš mi kurva vysvětlit, jak jsi mohl vydržet to Erko? Nevím. Halu. Ja, tak ty jsi tě neviděl, Jojky, neviděl jsi. Mě to prostě budova nevalí. To je těžký. Co to je tady? Já mu nadběhnu do bitkovi, počkej, ale zaměstný ho. To bylo smutí tohleto. Mám Jojky. A Defender Kačera. Takže po kačení to jdem. Jo. Odpadl jsem ho. Jde dva na jednoho, to jsem tu slovo. Jak když já dám Erko, tak on mě vyerkuje proti, tyva, to není možný, vole. To píč, vole. Jsem z toho posral. Jsem tu sám, nebo co? Ne, pod páskou. Ty vole, ale za to Jojky chce hodně, to prdele, já nevím, či on má armor, alebo Kyugutu. Nevím, ale tohle chce hodně. Cipni! Zrty. To ne. To je spravedlivý. Život není spravedlivý a hry už tu plemne. Mám tady snajku. Kurva, zrty, hej. Kdo je ten modrej? Ten je se mnou? Tak pojď, jdem po nich, pojď. No my jsme modrý, jeden, no. Jeden z 9. Ty vole. Co mě polovil tady zatím, za automatem. Nevadí, nevadí.
12-12, je to vyrovnaný. Ten jo, jaký more. Tak vyhrali, no. My jsme vyhrali. Oho. Jo, jo, vyhrali jste. Myslíš, poslední rána byla moje. Jo, Jojky se trefil, no. Já ani nevím, kolik jsem dal kilu. Ty pičo, jenom 6 až... Ne, 18, dobrý. Já mám 6 kilu. Pěkné. To je ode mě hezké tohleto. Se mi daří. Jo, no, Jojky chtěl hodně, no, za to. Já nevím, mě se to, že keď Jojky je ten, čo mají chránit, on vydrží jako Erkem hodně. No já jsem ho jednou zabil. Hlady, oni jsou odolnější, že jo. No já jsem ho jednou zabil, no, ten cíl. A? On taká čer je nejlehčí cíl pro všechny, takže... Já jsem nejlepší, jo. Nejlehčí. Pojďme, pánové, rozcuchtáme je. Tak. Nechoď tam. Vedle. Co čekáš? Au. Do prdele! Proč tu nemám ten raketomet? Najde tohle to bez. Ty vole. Yes. Kdo to byl? Já. Ríša, no jo, tak konečně se mi daří. No, už jsem se začal, už jsem se zahřal. Vole, jako... To je zvrda. Jo, to jsem já. Vytáhnout větší kalibr, to piči na os. Haha. Vůbec nic nevidím. Znovu přespawnoval, ty. Jo, ale tak jo, ty vole, jako... Některý lidi tady chtějí hodně. Sakra. Musíte střílet do těch mrtvů, oni se ještě hýbou. A tak. Ty 8-3, ne? Hej, ty ve, on než to přebije, to je tak pičůzný. No konečně, tě. Haha. Cheat. Já jsem se tam zastavil jako podcast. Ty jaj zle. Au. Cože? To mi mora jak tam čekal. Dopí. Za rohem. Tvoje, myslím, že je se mnou, ale... Aha. Já jsem cíl, aha. Ostecky mění. Já jsem se z toho, kde jsem. To je fakt, jsem prostě nevěděl chvilku. Ty vole. Myslím, že nevěděl toho retarda. Ty vole, 3-1. Jak 3-1? Bacha, kempěj tam. Jo. Já nekempím. Ty vole, to mi ho sundám tady tě a Jojky má vyčupí. My jsme radí, jak se hovorí. To jste vybrali dneska dobrou hru, ta mě baví, hej. Jo, ta baví každé, to baví i mě, ty vole. Já jsem nevěděl, kde kdo je. Ráno, víš to, ty znáš to. Aha, no. To už se dělá od nějaký druhý světový, jo. Ale Jojky, ty parchante. Yes. Ty vole, já to nevěděl. To víc, to víc. Čo se snažíš, Tomine, ty parchante jeden? Škoda. Jestli se mě snažíš snipit, tak zapomeň. Tak, 2-2. Nice. Já si to zahle. Počkej, já jsem byl mimo teď. Dobré, jsem zpátky. Vole! Ten pajchan Tomi. Pěkně, sejmu jsem cíl. A za chvilku to vyhrajem, ale. Au. Když
ještě jednou musíme sejmout toho červeného, nebo dvakrát, to. To... Ty vole, oba dva jsem dal, oba dva, vole. Pil se ti záda. Jo, jo. Tak už jenom jednou musíme toho červený cíl musíme sejmout, už jenom jednou vyhrajem. Jak jsme ho rozsekali do hader. Taky mám dva hned za sebou. Au. Dvě kopičky tady. Tak přece ten granát jeden aspoň vyšel. Ty zmrde. Ty jsi to zkoušel, kačere. Ty vole, to není vůbec, že to bylo rychlejší. Takže, já jsem to odbouhnul, no. On je tady, on je u mě, o to, aaa. Dobré, nekryjem si zada, ty okay, vole, to je tým. Akorát, dva jsem sejmu. To třetí už ne, jsem musel přebít. Dobré, já jsem třetí. Ale jo, ale už jenom jednou ho odkrágujem a je to dobrý. No, bezvadný. Dnesky jsem byl ty vole. Ty vole, Jojky. Fakt je to nebaví. Ty vole, 9-7 proti Jojky mu vedu. Jo, broky do tlamy. Že mě to nebaví, a já to nebudem robiť, já jdu do piče s tady. Já si doháním skore, víš? Jo. Ve Tomin se mi tady plete, ale... Hej, jako, no dobré, nic, seru na to. GG. Kdo to je? Yes. Je to tam. Já tě dostal pěkný Erko záda. Pěkně, 10 kilů, ale on no. Dominoval. A já mám 5, no, dobré. Já jsem měl 14, pánové. Ještě jedno kolo. Já jsem si chtěl něco dneska zahrát normálního a jsem unavený, tyjo. A kdy nebudeš unavený, nech dáme rematch. No, já bych chtěl zkusit ty auta, co jste hrali. Jaké auto máš na mysli? Ty autové, auta s kolama. A stala vyšla. Lama? Závody s kolama? Můžem. Já nevím, co myslí, kurva. Já jsem si hodil granát pod hlavu. Zeď od kulek, ne? Tady. Ejjo. Au? Tak tu se netušil, vole, odkud šla. Bye bye. Vole. Jsou věci. Ty vole. What? Raďa mi tam co nadrbal jako? Granáta. Já takhle. Tak to kamarádi nebudem takhle. Hej, jako. Já můžu jebat na tyhle stity, jo. Z blízky. Pičoviny. Tak ten Tomin to je... Sakra. To je jiná kunda ten Tomin. Cože? Jak tam čekali, to ty zase... To mimo, že zase tam to zase nipo, jak tam čeká. Za rohem. Ty vole, broky do držky a ty vole helma drží, tě, to je blbý, bo. Ty vole, takové záda. Ty ale vole. Ta... Hej, piču, já tam mrdám toto. Hej, on je mi otočený zády. On je mi otočený zády. A stejně mi flagne, jako nechápu, jo. Nefackovaná, vole. To je Ríša, dobrý. Ty vole, ta blbá konvice, ty prostě... Jaká konvice? Tady se nezalívá. Zadu, jo. Jo, jo. Zloději to dělají zásadně zozadu, vole. A zás, pičo, to je... Nechápu. Jednou jsem dal kill na blízko, tyjo. Kdo mi tam dal, tyjo? Ty vole, Jojky, nesr se mi do toho, já jsem teďka killoval někoho z boku, vole. Rozumíš? Jo, pěkně jsi proběhnul pod palcem, no. Kdo tam za to? Ty. Jo. Okay, tak to co bylo?
Dva za to jedno. Hlavně, že já vám střílím do hlavy furt a vy furt nezdecháte, tak já nechápu, je smysl tohohle. Tak ten tým má vždycky na hlavě helmu, že jo? Sakra, trvá díl. Jo, tvé mama se zasekla. Ty zmrdé. Ty vole. No, do piče. Pomoc, oni mě bijou. Někdo musí. Já jsem... Člověk si chce změnit zbraně, nemůže do piče. Ty vole. Ty vole, 13-9, parchanti vyhrávaj. Musím mě trošku stáhnout, vole. Ty vole, jako nevím, některý tu hráči yes. Chtějí hodně. Yes! Tak mě přebíral, to není fér. Láce a GTAčku se může všechno, ale jenom na hajzlíku, ale počkej, sorry. Aha. Přestaň už kempit toho, to piče, to mi záda. Teda stáhnuli jsme, 14-12. Musím ochránit náš modrý cíl. Tigře musí se držet trošku vzadu, aby se nechcípla. Jo, to by mi nemuseli chodit zada, ty vole. Dobře jsem to vykepil, ten záchod. Jo, chtěl načapat skala ho tam dole, vole. A až nikoho nenapadlo tam hodit granát, tyjo, to, jako jsem si říkal, jsem mrtvý. No já jsem ho právě neměl, ale to. Tato hra mi vydala. Všechno venku, ale. Ale čtvrtý kolo. Počkej, to máš ty, to, kolik to má kolo? No rozhodující. To je na 3 vítězný. Jasně. Jo. Počkej, to je remíza teď, nebo co? Ne, ne, 2-1 pro nás. Je prostě lepší. Jo, jaký přišel na to, že nejlepší je dávat záda. Jo, no. A to mým prostě nesmrtelný. Prostě jste starý čítři, vole. Jo, no. Hoší, ale my se chce fakt jako sradu, už asi tak hodinu. To zvládneš, vole. Bot, díky za bot. Ty vole. Ale já se nepočítám. Jsi někdo? Jojky. Ano. Nechceš vypnout ten aimbot, bohatí? Yes. Třetí hro, všetky si vás vypočítám. Ty vole, jdu na cíl, jdu na cíl, červený cíl. Jo. Pojď. Cipni. Co to tam je za rotačaky? To je za náma. Jo tak, to není za náma. Yes. Cipni. Další bod. Piči. 40 pro nás, to je dobrý. Jako máte 10? Jo. Protože já už chodím jenom po těch červených cílech, ne po těch, ne po obyčejných těch lotosácích, jako jste tady, bez urážky. Hej, já mám pocit, že někdy já do nich střílím a vám to nic nedělá, tyjo, to je nějaké čudné. No, já, no ty cíle tak mají na hlavě tu... Co, celou držkovou tu helmu, tak ono to, oni mají trošku rezistenci, no. Tak ale to není možný. Hej ty vole, pěkně. Pojďte do piči. To byla pěkná týmová. Ty ale tak jojky ty zmrte. No. Takže... Ty vole! Jsem nadskočil a už si nestačí. Ty vole. To je další bot na toho vocase, hele, kde je? No ale ten Jojky to je prostě nezmar, jako. Jože, mě to baví, hej. Mě to nebaví to dlaj. Jojky chce hodně nějak vydele s ním. No, ty kávo. Pěkná, spolupráce. Tyve, mě došly zrovna granáty, vole, ne. Pojďme za náma. Nemohu si tam počkat, dokud tam nepřijdu, ale nebudu mít granáty. Tam jdem, tak tudma, pojď tudma.
Ne. Každý den. Jdeme ho ulovit, lo. Ale ten Jojky to prostě není možné do piči. Jak to mám pěkně nad červenem. Yes. Hej, nechápu, prostě to je zapičené to ovládání tady. Já chci ovládání z Counter-Strike. Ale já říkám do piči, že Jojky chce hodně. Či vole, tak jako běž do hajzlu, mer to mine. Piči tu. Yes, a má to vyhratý. Yes. Tak. Se stává. No a teď kolik prašůků dáme? Nebo... 300 000, co? Teď je to 2-2 teprve. Cože? Co? Jak 2-2? Že jste vyhrali, ne? Jak nás naválcovali, vole. Jste vyhrali, ne? Čo mohlo být 3-1, ty vole. Nám brečeli, vole. Však pokud by malo být 3-1, ne? No ty kokot, pak že jo, ty vole 2-2, akože what the fuck. Tak děkovat vy nemusíte, že jo. Nějaký glitch, vole. Vypněte, že mě kulky jsem dal já. Vole, vypněte to, ty jo. Takže teď... Vypněte, vole. Teď je to o výhru, jo? No právě, do piči. Ale. Rozhodující. Tak nechte se porazit. Ale všichni na červený cíl, jo. Primárně červený cíl, vole. On bude se schovat za pišaky. To je jedno, vole. Ty dostanou hlavy, jen to lízne. Pomaličku, ano, panové. A najisto. Dělejte mi živý štít, pánové. Je přesně, tak, přesně, ten mi napad, to mě nádaký, vole. Jsem ho neviděl. Hej, ty vole, my jsme ho rozsekali do hader a on tam dělá pičoviny a skače dál. Co to je za čítoviny tady toto? Mamo! Ošichovali jsme ho. Ty vole. Mrtvej. Překlik. No tak je to 1-1, nebo 3-3 je to. Nebo kolik 3-1, prej. Nechce se modrá šipka schovat tady, aby jsme to pěkně pokempili? Co chlapče, tam se schovej. Co to je? Brata. Murder. Pojďte. Sakra. Ale dobře jsme je tu drželi. Cože? Sifon 2. Sifon 2. Jeden. Pěkně. A piči. Smrdí ti ucho. Pičo. Bude zprostý stream tohle. Co? Ty streamuješ? Já streamuju celou dobu. Aha. Tak bot. Já jsem ho zabil. Já jsem ho zabil, když jsem viděl úplné hovno. A podobně, ty vole. Kam držáš srabe, vole, tady toho nechce, já chci tvojí krev, vole. Ty zmrdé. Tu to Ríša. Do prdele. Ale už přestaň. To si děláš, piču. Ale už přestaň. Jak mi na ten granát naběh. Já jsem ti to tam házel taky, ale hodil jsem ho blbě, vole. Těžká. Příště už to udělám líp, slibuju. Já, teď jsem tě spotřeboval za chvíli. Když jsi tam vyběhl, ani jsem tě neviděl na mapě. Ale však ty můžeš do mě to rychlejší. Tak, tak jsem to měl pojištění pěkně. Ty vole, nevidím nic, sakra. Taky ne. Kurva. To je mu! Je tam na ty hajzlek dámských, vole.
On to přebíjel? Hej, jako WTF, co to bylo? On to prostě nestřílel, tyjo, co to je za hovna? Nebo travu, vůj. Ups. Nazdar, kluci. Těšilo mě. Víš, že on ti dostal, jo? Myslím, že to máme prohrané, pánové. Nevím, neznám. Jo. Jo, GG. Čeby. Přesně. A my jsme nás nechali, protože už to bylo nuda. 162 tisíc? Tak jo. Hodně? Mhm. Jo, tak koukej ten. 17 tisíc RPček. Mhm. No, to máme zhruba stejně. Ty vole. To jsem měl hrát celý týden kačere, měl by se aspoň nějaký peníze z toho, vole. Právě. Dneska jsem si vydělal milion. Wow, to je hodně. No jako je. Když nic nemáš, tak je to dost. Právě, že on má. On má prej 65 milionů. Mám, já už to dělám. Já vím, kačerečku si dělám srandu. 57.41. Kačer 6.30. Ale dostal taky rovnako, kolik minul. Jsme ho potáli. Proč má to minulu? To dá ty Jiggernauty. Můžeme zkusit. Já už to je to první. To samý, akorát máme zabít cizího Jiggernauta, který samozřejmě má bezbolestnou ruce. No a když ho zabiješ, tak co? A když ho zabiješ, tak jako co? No tak jako konec hry, jako, že jste to vyhráli, jenomže on je fakt jako obrněnej, vole, a vy máte tam nějaký, vole, šmidlátka, vole. Tak to doufám, že budu mít tam zrovna tu správnou. Tak si vás vychutnám. Já zkusím ještě nějaký, kdyby náhodou někdo chtěl. Dva kola máme. A 10 minut. Dva kola nebo nic. No. Oni, když ty Jiggernauti do sebe budou spálit hlava nehlava, tak jim to zdraví ubývá strašně pomalu. Dobrý. Tak jdem na to asi. Jdem na to. Buďte připraveni prohrát. Ne, to šum. Já jsem vždycky připraven prohrát. To je dobře. Já to taky vždycky beru tak, že když jsem připraven na to nejhorší, tak už a, to můžete. Já jsem s Jojkým. Juggernaut je Ráďa. Já jsem Juggernaut? A Ríša je taky Juggernaut. Já bych nechtěl být Juggernaut, protože jsi to někdo prohodit. Já to chci vyzkoušet. Ale to je jedno, jak já to odpálím teda. Takže jsem nesmrtelný, jo? No úplně ne. Jako ono zase, když do tebe začne cizí Juggernaut, potom oni. Myslím si, že jsou tam taky někde výbušněny asi. Počkej, jak cizí? No jsou, no, na každém týmu je jeden Juggernaut. A ty máš si mu toho cizího. Aha. Takže se můžu schovat zase na hajzl, jo? Třeba. Já ani do hlavy nemá cenu střílet, ne? Jak se dívám na to, co to má za cizí. Prostě to je... Do něho jenom má výbušněný nebo... opancéřovaný penis na hlavě, jo. A my nic, ne? Prostě. No my tam jste jenom v noční košilce, vole. Fialový, ty vole. No ty krá. Dobrý. Technika zní jasně. A to bude oranžový... Umřít, vole. Jaffa, creed! Ale kluci je bacha, já tady mám mini bacha, jo. Kolik mám nábojů? Já mám mezeně. Tak to jo. Tak to já to budem držet. A kurva. Natrafil jsem na enemy Juggernauta. O. Bolí no, já vím. Vole, ty jsi mě sejmul. Jo, já jsem oranžovej, jo? Jo, ty jsi se mnou, no, teďko. A kurva. Nemáte Ráďové, ten nárok, pánové. Juggernaut je na levo. Dal jsem tam mini, bacha. Nechoď tam, nechoď tam. Top! Piči mě to neprohodilo na granát. Jsou ty slepice. Ty zumřel. No. Oh, piči. Já jsem umřel jednou, no.
Já říkám, že můžu slepit, slepice. Tak určitě. To je ta mina, co jsi tam dal. Ženevské konvence, no. Sakra. Někdo umí prostě hrát, no. Ne, oni nejsou tak negativní jako ty, ale ne, se snáš, ty, ale. Ty myslíš, že to je od rána večer a hrajeme tohle ten mod? Ale... To mi ne. Pojď to drtit, vole, zmetka, vole. A? Ne. Sakra! Yes. No pič. Jo! Tak ne, nezabil jsem ho. To jenom to byl klon. Za chvíli je tu, hej. Čo je tu, hej? Jo, když ho takový... Já mám kramín, no. Protože ty vám ustraní hardy sticky, musíme mi pomáhat, vole. Jinak jak jsem rád, jo. Já jsem mu totiž střel ceboru na hlavu a mu to strašně ubíralo. Čo je blábený. Jak to, že on může házet výbušniny? Jak kolik mám kilu? Je... A jo, 7. Dost. To dá. 7-0, no. A Ríša má 8-1. To je smutné. Jaké máš z toho pocity? Útoku, já jsem chtěl bránit toho Jaggernauta. Ten Jaggernaut se musí dělat jenom jako podporu, nemůže být dopředu. No teď já jsem to pushoval dopředu, mě to bylo úplně šuvák. Tvůj strach tě porazil. Z tebe nebude dobrý Jedi. Rádě to ti dali v práci. Ale Yoda i Obi-Wan byli oba dva skvělí učitelé a oba dva přišli o studenty, no, se prostě stává. Hlavně přišli o život, že? Jo, no. Je, nechte mi pomocníky na pokoji, vy oranžový trubky, vole. Umři. Tak umři. Tak Sparko, co jsem tě polechtal? Já jsem mu tam hodil jenom granát. Ale to ani ho nepolechtalo. Jaj! Do piči. To mi dal headu. Ne, jo, jo. Chlapi, kde jste, kurva? Tady. Ty vole. Ty vole. Ríšu, či... Já bych potřeboval tady trošku health, ty vole, když tady na mnou... No, ty vole, když tady na tady tři... Já jsem na něho hodil všech 5 bomb naraz. No, 33 tisíc jenom. Tak to bylo proto easy. Proto jsem chtěl být, vole, ten co je furt vepředu, vole. Protože já vím, že toho Jaggernauta to musíte chránit, vole, jinak je to hovně, jo. A mě taky nikdo nechránil. No, ale jo, trošku ani, jsme ale tě chránili. Ale jo, ty vole, tam byli vepředu, vole. Já jsem měl důvěru ve svou nesmrtelnost. Ty prostě nevěříš. Já jsem pořád to ty místě, jo. Nejde to, ne? Jedi síla, víš jak. Ano. To je ten nula tam, ne? Je dosm. Hej, proč vy říkáš, že tě to nebaví? Zkusíme Diamond Slashera. Stejně se, nemám šanci, tak to mám blbý klávesice. Po nějakýho... Ještěra nebo co to je, já už nevím a... To slasher, abychom ještě mohli... A to je co? Posled. To je, že... Je tam víc variací. Běháš jako pod tmě a musíš zabíjet protivníky. Co to je? Pod tmě to je hlavně. 7 hunting with shotgun, no. Prostě slasher musí sejmout ty 7. Takže je prostě v podstatě monstrum, který aha, vlastně... Aha, je prostě a zabíjíš. No, my ostatní zabijíme monstrum. To je něco jak hororou. Chuta nechutný. Oh, Jesus. Jo, když asi dá... Počkej, to je... Proč jsou dva u toho? Nevím, asi nás to... Asi... To dáš. Tak pojišťovací agenti po nějaké době, vole. Tři versus tři, Vypadá jak mumie, ty vole.
Dáte si někdo píškot? Ne, nepůjde to, musí být iba jeden slasher, kluci. Jo, vypadně to ode mě, ale. Rádě, pojď k nám. Já jsem tam? Jo. Ne, ne. Ne, já musím být sám. Ne, to spustilo. Takže si s tom jenom očividně. Byli všichni slasheri a byli to byla půlka slasheri, půlka normální. Já jsem sám. Dobře chápu, tak... Dva jsou proti nám, no. Cože? To není žádná zbraň? To je tma. Jo, máš jenom baterku, no. Hoši, zadám k sobě a pokračovat. Já nejdu první, jo? Jak se rozsvícuje? Baterku. Shiftem? Ne, jenom zamížeš. Hej, mě t... Kurva, mě se... Hej, mě nefunguje světlo. Lol, co se stalo? Ty vole, do prdele. No zabil jsem ho, ne? No zabil, já jsem tě erkoval, ale taky vole. No, to je jedno. Počkej, co se dělalo? Tam bylo úplně tma? Ríšu, jo, rádi, já jsem... Počkej, já jsem ho sejmul pod mě, jo? Jo, já jsem baterkou, prostě, no. Já jsem klikal, já jsem nevěděl, on, že tam je. No my jsme tam byli dva na něho, tak jsme mlátili hlava na hlava. Mi někdo mlátil? Kuda Gríša. Já ani nevím. A ta baterka zhasne, když je poblíž? Ne, ty když mížíš, tak máš baterku. No já právě ty baterku mížíš. Svítíš, když zamížíš. Aha. Jak se aktivuje světlo? Pravidlo čítko myši. Jo, ale... A já mám brokovnici. To je Bčko. Možný. Aha, to je hydra. Jo, to je strašný galidon, no. WTF? Tyva, já jsem neviděl, koho mám zabít. Já taky nevím. Hej, to je úplně zmatené. Většina se schovala a... Některý to byl řešený. No já jsem je potkal hnedka ve dveřích, co jsem vyšel. Víš, už mám 71 úroveň. No vidíš. Ale vyhráli jsme. Bo tohle bylo rychlý, no, ten slasher. Tak já jsem vyšel ze dveří a hnedka jsem vás tam viděl, jako říkám, what the fuck? Mě si neviděl naštěstí. A střelil jsem do někoho jsem střelil brokovnici a mu to nic neudělal. Do mě, sebral jsi mi polovinu života. Aha. Lepší je rýze. Dobrý, takže konec. Jo, tohle bylo rychle, no. Jedno i druhé kolo. Ale já se dělám, že jsme tam replikony ve skupině. Crew. Je. Kdo? FCA replikon. Replikon. Hej, jo, hoši, kdy uděláme ten sraz v Ostravě? My s replikou jsme už si domluveni. Jo, jo. Mluvíte na čem chcete, jo. Raz? Podím. Vy jste někde z Ostravy? No. Ráďa už nejde? Za prvý, když tento má daleko z Plzně. Za druhý, já to mám taky daleko do Ostravy. Ale já to mám nejdál k vám, tak to... Že v Bratislavě, ne? Minule kdo si říkal, že to... V Bratislavě, že Košice, já jsem no. Východně od more. Tak to máš blíž, jak more. Jestli jsi v Bratislavě. Ty jsi z Blavy, Tomina? Či Jojky, či kde? Já jsem z Opavy, okresky. Opava? Jojky? Jo. Ale iba okres Opava, ne? Tak jak jsi zmínil tričko. Prečo jsme 4 versus 1, hej, more. Jojky Tomín, Ríša, já, no, Kačer. Je to tak nějak aspoň trochu. Kačer, Je to fair play, no. Jojky naskillený, Tomín naskillený. Tak určitě. Počkej, já jsem normální, já nejsem ten alien.
Takže se raz v Ostravě v Karolíně na jídlo a bude sranda. Auč. Jo, oni tě zabijou a už mají jinou zbraň. What the fuck? Ty se změníš? Když zabiješ, tak dostaneš to? Nevím. Jo, jo, aha. Takže musím zabíjet teďko modré vždycky. Chyba. Ale doprčit. Nevím, já jsem teď z toho mimo. Mě to prohazuje prostě ten, kdo koho sejme, tak to hodí do... Ona to prohazuje týmy vlastně. To můžu rozumět správně. Nechápu. Sakra, teď jsi zabít nešel a... Jsi mi zabil? Jo, to nechápu, co tady toho. Jo. Zasraný to min... Uderíš do prdele, čo? Ty vole, ale tak kolik chcete, panové? Ale to není možný, do piči, já střílím do hlavy a oni prostě žijou. Ale... To fuck? Ty potřebuješ stříbené kulky. Tu máš kriku. Jo, jo. Ty vole, to není možný. Ten jojky. Já nevím, do koho můžu střílet. Po červenej, do červených. Ale oni nás postupně prohazují nám jakoby týmy. Dobrdele. Takže to není tam nedaní. Výša mě oddělal. Prostě všechno, co máš na mapě červeným, tak to střílej, i kdyby to byl tvůj kamarád. I kdyby to bylo tvoje starší ségra. Přesně, umři. Vy zmrde. Ty taky, ty vole, tak ne, tak ty přebíjej. Do prdele! Kurvy vole, ze dvou stran. Umři. Ty vole. Tohle je to moc divoce, pánové. Hej, tyjo. Sakra. To je těžký jako. Ty vole, čau. Ty vole, mi dal jedničku, more. Jo, snipa. Kdo to byl? Štachovní. Pojď po něm střílej. Jako halus, musím mu znát. Jde mi to. No to jo. Ríšu, ty šmejde. Přesně tak. Teď valíš, co? Teď jo. Ty vole, ty mi tam běhneš, ty vole, já přesně nemůžu střílet, jo. Tak, krám. Mm. Já nevidím, kde jsem. Ty vole, tygře, to by se mohl musel podívat ty drápky, jo. Jak se umíte hezky hýbat úplně. Až jsem se uhl, kurva. Mně to nejde prostě. To jsem já, ty vole. Takže. Ty píčo, tam tři na mě. Ty vole. Jo, je. Když mi dá pětkrát, ty. Hello there. Víš, ty jsi taky do tý hry asi prima korvič? Ne, ale jako baví mě jenom takhle jako kauzuálně jako střílení, to mě baví prostě. Když jsou lidi na podobné úrovni, vole. A ne, aby mě ten někdo 20krát killoval do hlavy, aj, jak jsem trafnej, vole. To mě nebaví, vole. To je public. To mine. To jsem Tiger. Je něco červenýho tamhle. Rudě už vidím, vole. Už vidím rudě. Já taky vidím rudě. Ty dobytku. Nesahy na mě, vole. Tiger, nesvině. Trpěl, já jsem se vůbec si vidět. Jo, prostě to sundal.
Ríšo. Ty nezbedníku. Vyhrali jsme, jo. Ty, ale je to zajímavý, jak to provazuje v port. No právě, vo, najednou máš v zádech vlastně největšího kamaráda, vo. To je dost podle. Linka 0, jo. Ano. Linka hrejně, to... Musí být půjčí, hele, jo, proto střílej do všeho, co vidíš, hlavně to, co máš červený na minimapě, vlevo dole. Víš, to dělat, co domů jsem to dělal. Round 2, get ready. Chlapci, připravte si kapesničky, jo. Jeden. Týmově, všichni tři spolu, ano? Kačere, snaž se. Musím tě nech toho, jo. Já mám 5 hvězdiček a furt nevidím žádnou armádu. No, no prdele, no to si neděláš prdele. Jau. What the fuck? Tak já už jsem v saku, já už jsem se v tepláka. Kokot. Pěkně. Jdeme lovit jak děvky, vo. Ty zmrde. Tak ale to je i normálně, ty vole. To mi nepičí. Dá se někdo? Kdo jsi dal? Víš, Lika, ne? Ty jsi se mnou, vole. A tady má nějakou kurva, vole. No, vole. Přeběh na stranu, vole, přátel. Pičený to. Taká fatka, vole. Víš, že mě se tě na mužce, ale přijde na podporu. Jo, no. Prestaň. Tak jo, Iky, ty si sa... Ty vole. What? Čo bolo za teleport, akože? Nic neviděl. Ty vole. My jsme dneska dělali s tím, co Lion hodně myslí. Ty hajzle. Hej, to je sranda, když sejmete vrtulníkovi pilota. Ty piče. Tak jak oni z toho vrtulníku, když sejmete vrtulníku pilota, jak oni z toho vrtulníku všichni vyskáčou. Jo jo. No, včera jsme dělali bordel s tím, no, tady z Jirky. Ten úplně mě vyházel z vrtulníku. Jo, to bylo dobrý, ale nahoru. To bylo předevčírem, já jsem včera nehrál. Já jsem byl káva, se šel spát. Bylo to předevčírem. Jak jsme lítali vrtulníky, jak se tady plemila Evička. že jako, ať se to z toho hlavy s kým hrajeme. To je vítězný stream. Ty blávo. A já mám 5 hvězdiček a tady není prostě žádný tank, že by po mně šel. Jak to? To piči. 10-0, to je rozkudo. Ty blávo, to je série. Aha, dobrý no. Ty vole. Co se to nějak dostal teďka? Co to bylo? To jsme se dostali navzájem nebo co? Asi navzájem jsme se dali no. Ty bláho. A pič. Tak to nebylo dobrý, veď? To jo. Co to bylo za spíknutí teď? Ty hajzle, já jsem ho neviděl.
A co jsem koukal na mapě? Ty vole, to není normálně, že mám dá na jednu ránu, ej. A to mám vestu. Máte že si tu hru? Ale, na hlavě vestu nemáš. Jo, takhle. Tak má to... On má trenírky na hlavě, vole. Tak co, aspoň jsem si otevřel achievement. Ale tak chlapci vy nejste divný, ne? Takhle to je prdel, ale prostě... Já nevím střílet, no, teď jsem se sekl ve dveří. Takže to teďka nejde moje broky. Opa. Já se vztah k těm. Jsem potřeboval gamepad, tak jsem koupil. Ty vole, to je jíder, pán. Na vozíku, a my tě rovnou odvezli. Ale winner. Ty kdo, tak hodně? 98 tisíc? Jo, 80 a 7800 RPček. A když ty mě zabiješ a ještě jsem s tebou v týmu. Promiň, ale jsem predátor, no, že ruce je k domů. Ty jo, 22, 3, ty vole, to kde jsi nabral, jakože. Já jsem se trefil dvakrát. Jo, 26, 26, ty krásy. Dvakrát jsem se trefil. Já jsem dominoval. Jo, dvě jsi zabil, no, kečere. To nezdáš. Já mám 12. Dajmo Entuarič, ale na to, je, na to chce víc jakoby bej hráčů, i když můžeme to zkusit. Dajmo Entuarič. Já volím podle toho té hvězdičky, že tam nemám tu fajku, no. Tak jsem nehrál. Naše právě, že ani já tam ještě nemám. Díky, ty někdy mluvíš dobře, jako vlastně jako, že ti dobře rozumět, a někdy... Jo, stačí ti to. Mikrofon, jako kdyby ti jakoby... Já jsem tam jako prostě špatný odvičení. Kdo? Ty. Já? No, to je divné. Tak já to vás mám na sluchatkách, tak já nevím, no. Teď vlastně, vlastně musíme zabít cizí tým úplně do nuly. A oni když nejsou ještě do nuly, tak se můžou jakoby, když někoho killnou z protějšího týmu, tak můžu vlastně toho svého oživit. Ojaj. Ne, všichni musíte prdět do hlíny, vole. Tak to jsem rád, že jsme tři. Ha jo, do prd, ale... Já jsem se rozhodl, že tady raidnu tu věznici, co tu je. A už mám 4 hvězdy. Jej, Tiger a Risha, no to dohromady, no tak to je teda. No, mám bude Dream Team, ale... Ale... Dream Team. Dream Team. Takže se podívat na Yukio a Tomina, tak jsme fair a fair, hej, lebo... Kačer sa nerátá, tady je tam důpočtu. Ne. By se to na tý místě ohradil, jako jo, Kačere, vole. Co? Tě dehonestuje. Že prej se nepočítáš jako kvalitní hráč. Mě ježíš do prdele, já ti nakopu prdel, tak jsem to měl říct, vole. Tak smáně, co to tady máme, vole? Nemáme granáty, no. Tak nic. No, on se to říká těm, kdo má to děčí. Ty vole. No jo. Počkej, počkej, já ti to poplatím. Sakra. Panker. No se to tady někomu říká, víš, jako prostě má takový schopnosti v té hře. Tomine, ty parchante jeden. Ano. Jo, Ríšu bych musel živit, keď se dá. Ríšu jsem sundal teďka velice dobře. Nice. Ty vole, 2-1. Tak to bylo už asi z 5 teďka už jenom. Víš, jo? Jak je nasraný. Kdo nás bývá? Nejsem nasraný, vole, já prostě jenom to bylo. Vždycky to pro tebe zrovna Tiger, vole. Čo je zase? Co to bylo přesně vozík, vole? Ona si chlastá moc Tigera. 1-0, pánové. Ej, holky jedou, vole. Ačkej. Nejde ve stát?